Pokáčovo demo. Takže čau, já jsem Pokáč, vítám vás u dalšího dílu pořadu Pokáčovo demo a dneska, to nebudu moc okecávat, mám pro vás novou písničku, kterou jsem teďka napsal, tak jsem zvědavý, co vy na to. Je to písnička, která se jmenuje Blbej den a je to písnička o tom, když máte opravdu, ale opravdu, ale opravdu špatný den, třeba jako jsem měl já. Tak jdem na to. Hned jak jsem z postele vstal, panický děs se mě jel, co ještě horšího se může mi stát. Já přes noc nedal dobít svůj iPhone z brusu nový, teď procent mám jen něco přes 60. A fotka, co jsem včera večer házel na svůj Instagram, nemá ani stovku lajků, teď z ostudy kabát mám. Snad proto, že v hashtagu jsem hrubou chybu udělal a autokorekt zas mě podělal. Já mám tak blbej den, co si počít mám, co komu proved jsem, že tohle prožívám. Doufám, že teď spím a je to jen zlej sen. Nepřál bych ostatním mít takhle blbej den, takhle blbej den. Den hrůzy pokračuje, v mým pumpkin latéčku je dnes mlíko našlehaný, míň než vždycky. Snad už je z problémy šlo, říkám si, když piju džus, než zjistím, že prý není organický. A ve Starbucks jak na potvoru pořád padá internet, nebo ne jakože padá, ale občas se stránka nenačte hned. I proto mě teď v online fifě nám dal nějakej amatér, můj život prostě není fér. Já mám tak blbej den, co si počít mám, co komu proved jsem, že tohle prožívám. Doufám, že teď spím a je to jen zlej sen. Nepřál bych ostatním mít takhle blbej den. Pak ke kávě jsem zdarma dostal okoralí koláčky, mám v kebabu moc omáčky, mám peněženku plnou sotva do kapsy se vejde. Pro jakou sociální síť mám kerej filtr použít, neznámý číslo volá mi, co po mně chceš, ty šmejde. Já mám fakt blbej den, proč mám tak velký byt, že snad jen zázrakem se v něm jde nestratit. Tam slabý signál mám, což je fakt prokletí, když pizzu vezou k nám, občas se dovolají, až na potřetí mám blbej den. Co si počít mám, co komu proved jsem, že tenhle hell teď prožívám. Doufám, že teď spím a je to jen zlej sen. Nepřál bych ostatním mít takhle blbej den, takhle blbej den. Jako já, jako já, jako já, jako já, oh, já mám fakt blbej den. Tak to byla taková písnička o tom, když máte opravdu tak špatný den a tak nespravedlivý život, třeba jako já. Tak dejte vědět, jestli se vám líbila nebo nelíbila, případně jestli jste si k ní vytvořili úplně jiný citový vztah. Jestli se vám třeba líbila, nebo jestli se vám líbilo cokoliv jiného tady. Tady moje knihovna, ze které já používám tak maximálně ty deodoranty a to ještě jen občas. Tak budu rád, když mi dáte like, koment nebo subscribe. Zachráníte tím mládě krokodýla. No a to je asi všechno. Jestli jste to zaregistrovali, tak jsem začal tvořit novou sérii, sice krátkých, ale možná o to nudnějších videí, která se jmenuje Zbytečná krátká videa, tak se na ně můžete podívat tady. A nebo se můžete podívat třeba na poslední demo Songu 26, a nebo na poslední Lunatic Sessions s Voxlem, který je spíš vlastně takové Damien session, ale to už je zase jiná písnička. No tak jo, to je asi všechno. Nezapomeňte, že naše tour Co sedne se blíží už na podzim, výkup v říjnu a zároveň klip na úplně nový song. Doufám, že třeba do konce září by se k vám mohl dostat, když to hodně dobře bude.
No a zase příště. Tak jo. Čau. Pokáčovo demo.